Stejně jako loni, předloni a ještě několik dalších let nazpět, i letošní září patří novému pokračování hokejového simulátoru NHL, tentokrát s číslovkou 13. Nebudeme omílat známé věci z předešlých ročníků a zaměříme se především na novinky a inovace. Mezi ty nejhlavnější patří hlavně True Performance Skating, Hockey IQ a GM Connected. Ale i zbylé atributy doznaly velkých změn. True Performance Skating možná na první pohled nevypadá nijak revolučně, nicméně na první dotek už rozdíl poznáte. Kanadská pobočka EA, která za letošním NHL stojí, se totiž rozhodla kompletně překopat fyziku hry za pomocí více než tisícovky nových pohybů, získaných pomocí technologie Motion Capture. Tyto pohyby můžeme rozdělit do třech skupin – konečná rychlost, pohyblivost a akcelerace. Byli jste zvyklí se v plné rychlosti na pětníku zastavit a hurá na druhou stranu? Tak na to hodně rychle zapomeňte. Vámi ovládaný hráč je totiž vázán fyzikálními zákony a tak prostě musí udělat oblouček. Takových momentů po čase hraní objevíte hned několik a možná vám ze začátku přijdou podivné. Nicméně za nedlouhou chvíli zjistíte, že realita je z nového NHL opravdu cítit na 100 honů. Další velmi propagovanou novinkou ze strany vydavatele je Hockey IQ. Pod tímto označením se neskrývá nic jiného než další navýšení mozkových buněk u počítačem ovládaných hráčů. Stalo se již tradicí, že každý ročník musí takovou změnu přinést a pokaždé se autorům podaří pro ni vymyslet odlišné pojmenování. Letos tedy Hockey IQ. Za redakci můžeme říct, že jsme nějaké markantnější změny nezaregistrovali. To však ale nemusí znamenat nic špatného. Kdo ví, třeba je NHL 13 už natolik reálnou simulací, že prostě člověk u hraní ani chyby hledat nepotřebuje. Novinek jsme se dočkali i v nabídce herních módů. Patrně tím nejproklamovanějším je GM Connected. Jedná se o velmi kompetitivní a částečně kooperativní mód kariéry, v rámci kterého můžete třeba jen trénovat a křičet na své svěřence z lavičky. Nebo je libo hrát jen proti umělé inteligenci, tedy klasicky? A co takhle pozvat kamarády a dát si klubovku za svůj tým? Pestrou škálu možností GM Connected musíme jen chválit. Pro hokejové fandy slast. Neochudíme vás ani o dvojici převzatých módů ze série FIFA. Tím prvním je klasický trénink, který, jak název napovídá, nabídne hned několik variant tréninku. Počínaje jeden na jednoho, konče pět na pět. Jakže se to říká? Těžko na cvičišti. Neméně zajímavé jsou takzvané NHL Live Moments, v rámci kterých hra servíruje zásadní zápasy z minulosti, jejichž osud můžete buď to potvrdit, nebo změnit. Odměnou vám jsou cenné bodíky, které pak směle můžete investovat například do nákupu kartiček. Chválit musíme i audiovizuální zpracování. Jakkoliv to možná zní klišovitě, i letos se autorům opět podařilo grafiku potažmo animace o něco vylepšit. Navíc vůbec poprvé si můžete zcela dle svých představ vytvořit i hokejistku, což až do letoška mnohým chybělo. No, nebudeme vás dlouho napínat, NHL 13 se opravdu povedlo. S naprostým klidem ho směle prohlašujeme za nejlepší hokejovou hru všech dob. Přičteme-li k tomu fakt, že do legend nám přibyl Dominátor, jedná se o ten typ hry, kde koupí rozhodně neprohloupíte. Dáváme zcela zasloužených 9 z 10.